Nikdy na něj nezapomenu, měl takový šibalský úsměv. Užíval si toho, že je bohatý kluk v Evropě. National Geographic představuje Kim Jong-una v novém světle. Byl mocnější, nebezpečnější. S doposud nezveřejněnými rozhovory. Kim Jong-nam byl informátor CIA. Byla obviněná z vraždy. Měl to být vzkaz pro všechny. Kim si vás najde. Nový dvoudílný seriál. Severní Korea v mysli diktátora. Od 7. května na National Geographic.